kazí, nebo to. Martin, kdo je to úplně uprdela. Ty víš, na toho tady může. Kluci, ale zbytečně se honíte, kdybyste si nahráli ruky, zastavím míč, podívám se, nahrál, byl si sám. Tak jdem. Ondro, nefňukej furt. Ondro, pojď. Dobře. Smrdí to tráva, nebo? Jo. Ondro, pojď. Když to nejtáme teda hovno. Kluci, jdem. Možná hovno. Vládo. Je tam, oni se mi skoro vyválili. Já to tam to cítím. Jsi furtý se zahráčem.